Zdravíčko, já jsem Peklim, tamhle mi uteklo prase a ovce, se dívám. A tohle je modpack pro Minecraft, který se jmenuje Old Mods Expert a hraju na serveru FTB Mania. Od minula jsem tu trochu udělal si ohrádku, aby na mě nemohli potvory v noci, ale tam tím směrem je zatím otevřená, takže zatím ještě žádná výhra, ale pomáhá to. Vyrobil jsem si taky jablíčkový strom a další drobnosti, k tomu se dostaneme. Ale pojďme se teď podívat na tuhle tu věc, u které jsme minule skončili, odlévání mědi. Když se podíváme na teplotu, tak máme 1032 stupňů toho cooling chamberu. Tady máme taky 1032, ne 14, 1435 a tady máme, tady jsem vytáhl akorát tak... Akorát tak obilí a tady máme 1435 taky. Nějak to laguje podivně. Já bych si chtěl, tady uděláme si věci. Dám tady páčku, kterou vypnu, čímž nebo zapnu vlastně, čímž pádem tady teď jsem zablokoval tenhle ten transfer node, aby z něj už nic dalšího neteklo, ale v něm nic není. Protože tady máme 9,8 bucketů, takže ještě tam je místo. Tady se dá pak tavit dále. Dobře, ale teď teda to máme rozpáleno. Jak to uděláme? Podíváme se na ty kabely. To byly nějaké heat cable, myslím, že. To je zdechlé, Jo, tady jsou, skoro z routes. A s čím jsem si hrál minule, byly obyčejné dirt heat kabely. Ty jsou jenom ze šesti dirtů. A každý kabel má tři parametry. Má transfer rate, loss rate a melting point. Melting point je teplota, při které se ten kabel začne hořet a zničí se. Transfer rate a loss rate. V principu se tady teplota, stupně Celsia, chová tak nějak jako kapalina, snad by se dalo říct. Nemám to ještě přesně vypozorované, jak přesně, ale v zásadě se přelévá prostě z jednoho objektu do druhého. Takže když já teďka tady mám 1600 stupňů, ne 1023 nebo kolik, 32, a dám nahoru ten heat cable, dirtový, obyčejný, tak on na začátku bude mít 23 stupňů zhruba teplotu okolí, která tu je. A začne se okamžitě zahřívat. A zahřívá se tou rychlostí, která odpovídá transfer rate. Transfer rate je vlastně rychlost, s jakou to odebírá teplo z toho něčeho, čeho se to dotýká. Jednička je, myslím, nejrychlejší a pak čím dál tím pomaleji, tak tím pomaleji to odebírá. To znamená, transfer rate v tomhle případě, jak rychle se ten kabel ohřeje. A loss rate je zase zároveň, jak rychle to teplo předává svému okolí. A ačkoliv tady máme transfer rate nižší než loss rate, takže teoreticky by se zdálo, že se ten kabel by se měl uchladit, ale pravděpodobně proto, že to má 1000 stupňů, tak on se zahřeje poměrně rychle na těch svých 40 a prostě zhoří. Takže teď tu máme páčku, aby nám sem už žádná další měď nelezla, i když tady už žádná další není, tak ale ještě tam bude časem, tak ta páčka se bude hodit. Takže teď by veškeré teplo, nevím jestli se převádí i to teplo, asi ne, nemělo by, pojďme to zkusit. Takže tady máme teďka 1435 a tady máme 1032. Takže já si teď vyrobím pár těch hliněných kabelů. Řekněme 20 z jednoho steku a když tu dám jeden, tak on zhoří a když se teď podíváme na výsledek, tak by to mělo o něco uchladit. Z 1032 nebo kolik tu bylo je, to tu bude, že? 1032 je 1007 a tady to asi zůstalo, ne? Jo, 1435, jo, takže to teplo odsaď se nepřevádí, ono se převádí až když se tu rozstaví železo a to železo, to sebou, to teplo, teda měď, tak tam měď to teplo vezme sebou potom sem a zahřeje tuhle věc. Takže tahle věc se teďka schladila zhruba o 30 stupňů, řekněme.
Takže ten, jo, to by tak odpovídalo, no neodpovídalo. Asi jestliže to má normálně, já to když to tu položím a plácnem na to, jo, tak to má, aha, 35 stupňů to tu má, tak je teplo, léto, asi poledne nebo tak něco, nevím, jestli večer bude chladněji, nemění se to číslo, tak asi ne. Tak jestli to má 35 stupňů, tak bych čekal, že už jenom 5 stupňů, protože při 42 stupních, tak 7 stupňů je ten rozdíl. Tak bych čekal, že to z toho odebere možná jenom těch 7 stupňů, ale asi teda to tak úplně jednoduše nejde počítat. Každopádně to odebírá, než to zhoří, takže nějakou chvilku to zvládne. Takže já tu teď dám další, on zhoří, já tu dám další, ten zhoří, dám tu další, ten zhoří, další a ten zhoří. Čím jsem se dostal na teplotu 913, uvnitř je pořád ještě 9,6 v podstatě toho. Podíváme se tady, máme tu 20, já si je vezmu k sobě, tady máme už 32. A prostě zase tu budu flákat ty kabely, teďka to moc vám nepředvedu asi to, co chci. Zhořel. Každý ten kabel to možná sladí o 30 stupňů, až se to dostane pod 40 stupňů, tak vlastně už by ten kabel to měl zvládnout chladit, protože ta jeho teplota se nedostane přes 40, což ho zapálí, jak jsme si říkali. Ale to není to, o co mi šlo. Jsme pořád na 994, protože to tam dělá ta... ten kopr, prostě to teplo. Kolik ho tam je? Už je ho tam méně, že? Možná je už ho tam dokonce 9. Ta teplota zvyšuje se nebo dělá něco? Ne. Jo, zvyšila se, co? Byla předtím 900, aha, takže ono to zase nastoupá zpátky na tu rozstavenou teplotu a když to chci odtavit, tak musím prostě to teplo odebrat. Tady zatím nic není, no tak to je prima. Tak jdeme ještě. Všech 20 jsem tam nasázel teda. Teplotu jsem dostal, jo, 9,68 a nic. Tak jak to, že tam pak byla 1000 a 9,0, tak už myslím, že 200 mB, aha, už to stouplo. 200 a dalších, jo, kde jsou? Kam šel? To bych čekal, že tam teď toho ubylo. Tak musel někde jít kopr. Ale není ani tady, ani tady. Že by nějaký bug. Zvláštní. Dobrá, OK, budíš. Ale o co mi šlo? Když se podíváme na ty kabely, tak jsou tu v podstatě, tohle je specialita, dead cable, ten zvláštní. Pak jsou tu, každý ten kabel se skládá v podstatě ze dvou surovin. Má nějaké jádro, to je ten kvarc v tomhle případě, a pak má nějaký obal, to je vlna v tomhle případě. To jádro určuje to, právě tu první, ten první parametr, tedy transfer rate, tedy to, jak rychle se to teplo bude z nějakého kostky odebírat, do toho kabelu přecházet. A to opletení, ta izolace, vlastně plášť, zase rozhoduje o tom loss rate, čili o tom, jak rychle se ten kabel bude chladit, jak rychle to teplo z kabelu přejde do okolního prostředí, čímž pádem vlastně ten kabel chladí to něco, k čemu je připojený. Když ho k něčemu připojím, tak on nějakou rychlostí začne do sebe natahovat to teplo a nějakou rychlostí ho ze sebe taky vydává do okolí a tím ho jakoby ztrácí. No ale mezi tím se zahřívá, protože nestíhá to teplo tak rychle odevzdávat a jakmile ta teplota teda překročí tu kritickou mez, přičemž ten melting point, ta kritická mez je dána tím opletením, tím pláštěm. Takže a pro ten plášť, jo, slyším, že mi tam vrčí mobil. Tak jsem ho dal ještě dál, tak snad. Takže třeba tady máme teda, jo, vlna kvarc, tak tím kvarcem je dáno 0,05, vlnou je dáno 0,01 a 300 stupňů. A zajímavé je to se slimama, protože ty vydrží 500 stupňů a já bych si vybral a creeper. A dokonce mě dostal. Dobře. Tak jdeme dom. Ještě to bude. Akorát zombík tu hoří. Jo, protože byla noc na chvilku. Aha, jo. Zdeněk se vyspal a
Tak, dostanu věci zpátky, OK. No a z těch kabelů, ještě si zbavíme deadpointu, to prase mi tam asi ničí zahonky, co? Já jsem ho chtěl, ono uteklo jako malé, tak já jsem čekal, až vyroste, abych si z něho udělal šunčičku. A ta ovce taky je na řadě. A nežere mi to zahonky? Asi ne, že? To asi nedělají. Dobře. Takže takto. A z těch kabelů, takže jsou kvarcové, kvarc nemám, to musím do nedru, pak jsou obsidiánové, to taky ne kvarcový s obsidiánovým pláštěm. Obsidián vydrží 2000 stupňů, ten je na to skvělý, ale ten nemáme jak. Pak jsou železné, s železným vnitřkem, ty taky ještě nemám, k železu jsem se nedostal. A pak jsou tu koprové, které mají docela dobrý ten transfer rate. Takže když bych si udělal právě slime copper, tak ten je tak z těch věcí, které momentálně mám k dispozici, tak asi nejdostupnější a vydrží 500 stupňů. A já jsem si vyzkoušel, že by mělo stačit si vyrobit 5 a ty by to měli uchladit. Tak uvidíme, jestli kecám. Já jsem nějaké měl i u sebe a už je nemám, se dívám. Takže když si dáme slime copper heat cable, vždycky je tam pak ještě pak redstoneová varianta a ta se myslím dá vypínat redstonem navíc. Jde to udělat z různých slimů, barevných a všelijakých. A jsou 4, takže to je cool. Takže mě stačí vyrobit 4 z jedné sady. A už nemám místo. A tady? Jo, tady mám ještě 2, super, takže jich mám 6. To je docela dost. Kolik to má teplotu? Akorát já bych to tam nerad dával při těch 1000 rovnou. Já si to ještě teda snížím trošku hliněným zase hliněnou kabeláží, abych začínal z nějaké trochu nižší teploty. Jo, já jsem je chtěl všechny. Tak. Takže to tu teďka nasázím. Zhoř. Všichni zhořte. Tím bych to mohl dostat aspoň na těch 900. Jo, ještě si to ale hned připravím pak, abych mohl rychle. Ale nevím, jestli to stihnu, protože tam jde o to, že oni si to teplo předávají mezi sebou. Takže já tam potřebuji rychle dát všech 5, aby se to teplo rozložilo mezi všech 5. Když tam bude jenom jedna, tak ona to zhoří. Ta to nestihne, ale když bych tam rychle zkusil dát... Wow, takhle, jo, vyjde to, co myslíte. A nejhorší bude ta uprostřed, má 290, vydrží 500. A 294, 293, super, jo, takže už jsem v klidu, už to nestoupne a tady mi budou hezky, měly by mizet, teď už to chladím prostě bez toho, aby se mi to ničilo, stalo mi to trošku kopru, který jsem vlastně tím samotným vyrobil, a čím víc potom ke kraji, tahle kostka už má jenom 263, ta vedle ní, ta středová bude mít, jo, 258, 255, oni si to teplo prostě převádějí, čím dál ke kraji, tím je to chladnější. Takže takhle v tomhle zapojení to prostě zvládne. Akorát, že teda se to chová zatím divně, protože furt nemám žádný kopr. Musí to být puštěné tady ta věc. Teďka můžu už teda tím pádem, když už mám to chlazení dobře, tak tady můžu dát dust, kterýž to díky teplotě by se měl. A tady to teď můžu pustit. Může se to klidně snad přelívat. Ještě tu dáme klidně tu šestou kostku, protože je mi na nic, tak ona ještě zlepší to chlazení stejně. A teď to tu budu kontrolovat. Jo, 300. Jo, teď se tady zase nějaká to... Jo, 500 je moc, takže bacha. Kdyby se mi to chtělo přehřát, tak radši už teď to zase vypnu, ať do toho žádný další kopr. No. Jaj. A přišel jsem o kopr, který jsem do toho zainvestoval. Jo, brzo, nechal jsem to, pozdě jsem to vypnul, nechal jsem to tam dlouho, ale aha, náraz, 36, to byla nějaká teda závada, že mi to nechtěl ukázat, podle mě. Každopádně, mám si udělat ještě další, teď jsem to vypl, jo, tak to můžu udělat, mám jich teďka víc než tek, super, pěkné. Jestli, že se vyrobí 4, tak fajn, tak tady s tím to bude 5, těch 5 by mělo zase stačit. Akorát se to musí hlídat tím vypínačem, jo, nesmíte to nechat na prázdno. To potom opravdu nezvládne uchladit, když tam přitéká další a další. Ale když tam necháte natéct, zastavíte, tak on uchladí tu várku, by měl zvládnout. Takže ještě budu chtít uprostřed kopr a po krajích
slimy. Snad Čechenko, pro teď nevyplýtvám na tohle. Hlíny je zatím dost, tak já si to zase ještě předchladím. Děláme to zase tak, že si vezmu 20 hliněných. A uvidíme, kam s tím dojdu. Pracuj. Aha. To je na pětce potom. A jdeme. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Teploměr. 212, 218, super. Tak jo. Jak to vypadá? 800 milibakitů. Myslím, že 200 milibakitů je jeden ten, takže by to mělo po 200 mizet, předpokládám. Vždycky, jak se to uchladí dál. Kolik máme teplotu? 205, 204, jo, klesá. Úspěšně se to chladí, výborně. Tady je furt 800, tak buď to tam nějak zůstane, je tu něco? Není. Zvláštní, tohle se chová trošku divně, tam je nějaký bug, ale bych řekl, že to nechce, jak je to tady. Tady je nula, takže i když to pustím, tak to bude dělat co? Jo, ono toto teplo prostě z toho převádí jenom teoreticky. Tady teď už nebude nic, jasně, a teď už to jenom, tady to bude taky klesat, ne, tady to zůstává, aha. Tak možná ten vypínač musím dát tak, aby neovlivňoval redstone. No jo, ne, jasně, hopper mi to vyplo. Jasně, když tu je redstone signál, tak hopper nehopruje. Jo, jo, jo. Jasný. Tak proto to nevytahovalo. Teď to tu bude, protože jsem vypl páčku. Jo, tak to mohlo se všechno vytáhnout. Jasně. Tak jo. Tady už nic není, všechno teda proběhlo. Veškerou měď, kterou jsem měl, jsem rozemlel a zpracoval. Takže mám stek a něco mědi. Dobrá, dobrá. Takže to byly kabely. Jinak docela ještě se dají právě i ty vlněné, ale ty mají jenom do 300 stupňů, takže s těma je to ještě trochu divočejší. Tyčky právě nejsou docela, už jsem hodně spotřeboval. Tak, takže jablečný strom ještě, můžeme se podívat. Tady je to trošku stížené, pokud vím, klasicky se vyrábí tak, že skraftíte jenom sapling a jablko, kdežto tady se musí, jo, skraftit tři jabka a sapling. A trvalo mi chvíli, než jsem ty tři jabka nazbíral, ale už jsem je sehnal, takže jsem si skraftil sapling a zasadil jsem tohle a mám teda tam tu jabloň venku, čím jsem si zase rozšířil trošku spektrum jídla. No, ale my se chceme podívat tady jinak, když rozbijete sklo, tak dostanete skleněné střepy. To tu je nějaká novinka v tomhle peku. A já bych si vzal knížku, jo, ještě taky, nevím, jestli to teda dělá, jestli to dělá ten, my jsme to neukázali minule, ten srp, ale minimálně tady na ty vlákna, je to masakr, já si tu trošku vyprázdním. Nevím, jestli to tak je, opačně, jo, jestli to tak je prostě přirozeně, písek to taky vyhodím, mám dost místa snad, jo. Ale z toho lítají prostě na všechny strany, když se to vezme srpem a nevím, jestli i bez srpu. Furt jsem neudělal ten pokus, zkusí to bez a se. Jo, ale sledujte. To je maso. Stačí teda srpem pravým klikat. A když to sezbírám, tak možná nesezbírám. Nemám místo, že dáme pryč tohle. Ještě. Takhle. A z tohohle, z těchto tří řádků, teda mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6,5 steku, jo, stringu, což mám podezření, že za to může ten serp, ale nevím. Dají se s tím sklízet ty další věci, tohle asi ne, co? Zatím ještě furt to není hotové. OK. Zavři se. A jo, tyhle semínka už taky nemám kam dávat. Podíváme se na to železo ještě možná, kousek aspoň, knihu. Takže už mám kopr, zjistím, co z kopru můžu, co mi to umožní.
nejsem si tak jistý, co přesně potřebuju s koprem zatím. Zase je to nějaké zdechlé, uvidíme, ježiš. Jo, takže tady máme tavičku, tady máme chladičku a teďka potřebujeme najít věc. Takže si nejdřív vyrobíme kopr, kompas a dva tiny a vytvoříme si tady tuhletu atmosférický gauč. Gauge, prostě měřidlo atmosféry. Dva tiny, dva kopry a kompas. Kompas bude trošku asi, jestli si vzpomínám, trošku divočejší. Gauge, dělej. Fluid atmosféric a kompas, iron nemám, dá se udělat z tinu, ale potřebuju petal dust. A petal dust nedělá nic, ale je tu v popisce see runic tablet for more information. Takže si mám nejdřív udělat runic tablet a tam pak se dozvím dál. Takže když dáme tablet, a chci runic tablet, což je myslím taková zelená věc, tady ten, z modu roots. Takže jakýkoliv hladký stone, 3 seedy a old root. Old rooty myslím padají z, myslím si, že z trávy a taky když se rozbíjejí vanilá suroviny, jako jsou brambory, mrkev, obilí, tak aspoň to jsem viděl u Zdeňka, že z toho to taky padá. Jejda, žebříku pomoc, tak jo, stringy si hodím tady, protože tady už mám teďka, zase, ježiš, lagujem, tady už mám předchystaný recept na lovící sítě, tak tady se vlastně ty suroviny dají dobře skladovat, je zamčený, aby mi neodskroloval dalšími recepty a my si chceme udělat, jsem říkal, ten tablet, jo, takže tady budou kořeny, až se to odlagne, asi tak 21 kořenů, semínka a co? Ví to někdo? Ví to celá obora? Jo, hladký kámen mám? Mám asi, nemám, on mi ho tam jenom nachystal, nebo dá mi to, nedá mi to. Tak hlaďas, kameňas, ještě jsou 3. Dáme ho do sbírky a semínka a ten kořen až teď, jo, tak, takže máme runický tablet, když se do něj podívám, voilà, achievement, who needs pages, kdo potřebuje stránky, tady jsou nějaké šipky, aha, jo, to je začátek, jo, tady je, aha, jasně, to je knížka. Tady je vlastně vysvětlení toho začátku s tím bark knifem, tam to se ještě pak backspace na backspaceuje, zpátky se vrátím escapem úplně, aha. Zvláštní materiály, growth powder a tak dále, dobře, to si pak přečtu. A myslím, že když na to kliknem, jo, tak se dá vyrábět ten petal dust. A myslím, že jo, to jsou různé recepty, škoda, že není vidět, jo, to je popis, aha, tady, jo, petal dust by šel udělat z raw beef, mushroomu a poppy, to bude všechno vyrábět petal dust, takže jde o to vybrat si něco, co máme, sousen těžko, iron těžko, nether quartz těžko, sponge, no, možná bych tohle uměl, sněhovou kouli neseženu, tady v okolí zatím, melounové semínka asi nemám, ale oni se myslím dají nějak ukraftit. To je z endu, to taky nedám. No a tohle je easy. Takže pírko, stringy a pampeliška. Je tu ještě něco srovnatelného. To nebudu mít ty vajny. Tohle myslím taky mám, i když nemám asi ty velké červené kytky. Melouny nemám. To je zlatý meloun, to těžko. Taky těžko. Zapomeň glowstone, zase nedr. To je z endu a pavučinu bych musel stříhat asi nůžkama nebo sltačem nebo jak to je. Takže tohle vyhrálo. Zlatá, stringy a feather. A kam to vlastně dám? Do čeho? Tady je nějaký buď gust, mortar. Budu potřebovat mortar. Jo,
To bude asi vyžadovat ten mortar. Dobře, to znamená zase 5 stounů. Já si asi nějaký stounič se přepálím. Tady mi to udělá 5, když tu mám. Jo, tady máme jídlo. Dobře. Jídlo se mi rozrůstá batoh díky chili, to hodně pomohlo. Tady spoustu chození mi to vlastně ušetří. Tady mám nějaké to jídlo nachystané. Ale chtěli jsme stringy, pírko a žlutou kytku. Pírka mám 3, to není žádná sláva. Jo, já už jsem si udělal i hopr, jo, já už jsem tam vlastně, aha, tam vidíte ty skla. Tam ta věc, tak tam jsem mám nachystaný hopr na slepice, akorát nemám dost vajíček, abych tam slepice zatím nějaké namnožil, ale vlastně budou na hopru a hopr vede do čestky. Tak pak budu mít dostatek pírka a vajec, pírek a vajec, ale zatím to je slabší. A žlutou kytku. Takže máme stringy, pírka, žlutou kytku, ale ještě budu potřebovat teda ten, ne, takhle, budu potřebovat ten mortárec, jo, to je z 5 hladkých vlastně. Jak jsem na tom? Já mám 2. Prosím, tady jsem už dával 5. Tím jsem si docela pozitivně jist. Také finty na mě. Jo, takhle, já jsem neměl stek, já jsem si myslel, že mám stek v ruce, jasně, a měl jsem jenom jeden kámen. Jo, dobře, dobře. Tak, vyrábím ještě. Můžeme se zajít podívat teda ke slepičímu onému, možná tu bude ležet vajíčko, jo, ta kráva taky utekla. Vajíčko tu nevidím, jednu slepici tu mám, ale nejsem schopený tam dostat, vidím pírko, vidím, tady nemám dveře, tak musím na okolo. Postupně se to tu snažím dokola kolem osvětlovat. Ne! Potvory. Takhle. Jinak je množím a zase vybíjím klasicky. Ještě pryč. Tak. Jo, slepičiště je prostě jenom hopr obestavěný sklem. Tady je komůrka, kde hážu nalezené vejce a až se tam dvě slepice vzniknou, tak už je můžu množit semínkama a tak dále. Musím dávat pozor, jsme na serveru, tak tam nemůžu mít milion slepic, ale myslím si, že pár si jich tam udělat můžu. No a ta kráva je uprchlá, uprchlá je mi na houby, taky to bylo tele, už není, takže umře. Marně utíkáš, dej mi své suroviny. Tak a tam už bychom měli mít přepálené ty šutráky. Yep. A uděláme z nich, myslím si, že tak, jo. Takže máme mortára. A co umíš mortáre? Dá se s ním kliknout? Nedá, on se dá, myslím si, položit, jo. Pak se to do něj asi háže, bych řekl. Dáme si jeden feather. Nebo... Aha, klikne se tam. On tam dal hned asi víc jich. Dáš mi ho? Jo, jsme jenom 2, tak jo. Takže pírko, nevím, jestli záleží na pořadí, to zjistíme. String a pampelucha. A, aha. Už jsou tam 2 pírka, to je skvělé. To se musí asi prázdnou ruchou. Řeknete mi o tom něco víc? Proč? Co s tím? Jo, tyčku budu potřebovat. Aha. Smooth white stone. Diorit. Diorit si myslím mám. A teďka... všechny ingredienty... Jo, Old Root, že? Jsem tam asi neměl, ne? Create mod basic, nějaké kouzla, že můžu vytvářet základní kouzla. Mám vložit recept toho kouzla a Old Root, tak možná o tom to je. Ale ještě taky potřebuji tu tyčku. Ta tyčka je teda takhle. Tak ještě diorita. Zhotovit sobě tyč. Jak to bylo? Takhle? Jo.
Teď jsem sobě zhotovil a nevím, nevím, dobře. Zkusíme to tam dát zase. Takže tohle, tohle a tohle. Tyčka. Jo, tyčkou to akorát tak můžu vytahovat. To jsem si zamotal. Ještě si vezmeme teda old root, tady si uděláme místo. Nechám si jenom jeden. Tak, dejte mi old roota teda. Ale ten se možná potřeboval na něco jiného, no uvidíme. A pro jistotu i pořadí, tentokrát ještě zohledním. Žlutá, jo, je tu ten pestl, žlutá, stringy a feather. Takže žlutá, string a feather. Než jsou tam ty stringy teď nějak dva a dáme tam ten old root. Jo, to jsem si pomohl. To bylo hodně chytrý. Žlutá, stringy, feather, old root, pestl, jo, progres, hele. Aha, takže, ne, to byl vykopávací progres, aha, jakože to vykopávám. O, dio. Ještě se bavíte? Žlutá peřičko, tohle pestl. Jaký je tedy postup? Mám to skraftit dohromady? To asi ne. To by existovalo asi jako recept, kdyby to tam... Jo, to bych ještě musel takhle, to kašlu. Ne, ne, to, že to do toho jde dávat, naznačuje, že tam bude nějaký na to systém. Teď to zvláštně, jo, to píplo asi jenom, že mi chtěl dodat. Pravím, to budu vyhazovat. A ne, aha, tak jo, takže jasně, tak hurá. Uf, takže mám petal dust. A ten se, myslím, obložil tinem, jestli, jo, tin tu je. Abych dostal kompas. Kompas mám. A kompas se obložil zase tinem? Ne, tam byly nějaké, jasně, knížko, pojď. Tam bylo něco víc, dva kopry a dva tiny. Dva tiny a dva kopry a dady tady do sady. Měl bych tam mít všechno, tiny, kompas, kopry, nic. Bylo to opačně. Kopry, tiny, jo, bylo. Atmosféry gauge mám, teď se to zase zalagovalo, tak. A když mám gauge v ruce, tak mi to ukazuje, můžu si hodit i do druhé ruky, aby mi nezavazel vlastně, tak. A můžu mít sekirku třeba pro případ obrany. A ručička ukazuje prostě zdejším v tomto čanku asi, jestli to jede čankově, nevím. Jak jsou ty čanky, takhle, že? Jo. A ukazuje v podstatě vhodnost těžby, jak se to tu jmenuje, ne eter, že? Nebo eter? Asi ne. Prostě suroviny, o kterou nám jde. A je třeba najít místo, kde těch surovin, kde to bude jakože hodně. Což může asi docela trvat. Navíc ono to v každém tom čanku neustále kolísá, takže když najdete čank, kde to je, tak po chvíli to zase klesne a bude tam méně. A po chvíli zase to stoupne a bude tam více. To má prostě takový jako příliv a odliv neustálý, myslím si, že náhodný. Takže já si do příště najdu nějaký čank, kde toho bude víc a budeme pokračovat v těžbě železa nebo výrobě železa. Takže mějte se.